Takže akce. Tak, já vyzvím čepici. Tak. Tak jedeme. Tak takhle houpá babička Stáňa. Protože tam má velikanánský strach o tylečka, by náhodou se na ty houpačce nespadnou. Po babičce Stáně přichází na řadu kdo? Babička Vlaďka. Ta už houpe víc, ale má strach od tylečka, by náhodou se mu taky něco nestalo. Protože co kdyby náhodou? Po babičce Vlaďce přijde děda František. Ten by houpal víc, ale má strach z babičky Stáni, protože babička Stáně by mu nevyprala trenýrky a nedala by mu večer najíst. A pak přijde děda Honza a ten se nebojí nikoho, protože víš, To prdele, říká.